Na řadě je sport a tentokrát to bude výhradně o hokeji. Uplynulý týden nabídl dvě domácí utkání hlineckých hokejistů. První zápas se odehrál ve středu 19. října v podvečer s Chotěboří. Soupeř měl lepší vstup do sezóny než Hlinsko, které v prvním domácím utkání nebodovalo, navíc se v Chocni těsně prohrálo a tak v repríze na domácím ledě chtělo zvítězit. To se nakonec povedlo díky lepší koncovce v přesilových hrách. Hlinečtí měli výborný vstup do utkání, již ve 14. minutě otevřeli skóre, když Hron skvěle rozjel protiútok a odražený puk dítě bez váhání proměnil 1-0. Hosté se snažili dostávat do protiútoku, ale ani domácí nezůstávali bez šance. Ve 13. minutě po prohrané Buly ve třetině hostí se po zaváhání v obraně dostal do brejku Klofáč a střelou z kruhu vyrovnal na 1-1. V 16. minutě šli Hlinečtí znovu do vedení. V přesilové hře nejprve Pálil poskočil a akci dokončil dítě 2-1. Vstup do druhé třetiny byl opět skvělý, početní výhodu využil poskočil, když si sjel před branku na přihrávku dítěte 3-1. Ve 27. minutě Chotěbořští snížili na 3-2 brankou Ajze a o dvě minuty později to bylo rázem 3-3, když vyrovnal Dvořák. Domácí se však opět vrhli do útoku ve 35. minutě, když Sobotka po akci Chvojky a Havla zvýšil na 4-3. Tlak domácích zastavilo vyloučení a hosté dokázali svoji přesilovku využít a vyrovnat na 4-4 po střele Ajze. Do kabince tak šlo za nerozhodného stavu a vyhrocené situaci na ledě, která se však na začátku poslední třetiny začala zlepšovat ve prospěch domácích. Domácí se tlačili do útoku a hosté faulovali. Ve 44. minutě využil přesilovku dítě a od modré čáry tvrdou střelou k tyči poslal domácí tým opět do vedení na 5-4. Hlinečtí dostali soupeře pod tlak, ze kterého pramenily další fauly. Ve 45. a 46. putoval na trestnou lavici Langhais a Koupský. Dvojnásobnou přesilovku domácí využili. Během okamžiku na 6-4 zvýšil Chvojka, po asistenci poskočila se Sobotkou. Do hry se hosté opět dostali po kontaktním gólu v 58. minutě, když se Dvořák doslova prodral přes dva hráče, dvakrát spadl a přesto dokázal v bezprostřední blízkosti střelou pod horní tyč snížit na 6-5. V dramatickém závěru však Hlinečtí dokázali splnit taktické pokyny trenéra a víceméně nepustili soupeře ke hře bez brankáře, protože se hrálo na straně soupeře. Navíc chybou Váchy hosté dohrávali v oslabení. Ještě mohl zvýšit Chvojka, ale skóre se již nezměnilo a domácí tak mohli mít radost z prvních cenných bodů na domácím ledě. Thank you.